Peugeot 5008 po výměně pravého zadního boku, platníku sešli. Tak, použijeme tu výmaz R-kovej, tento, který zkusíme nalepit zde. Tak, zbytek se domaže ručně přes štětku. Tak, uvidíme, jak to dopadne. Že ten výmaz je jakoby v obou stránkách, z jedné strany je suchý, z druhé strany se lepí. Jo, výmaz si krásně natvaruješ, nahneš, dáš přesně do jakého místa budeš štít. Super, je to takový průhledný, čirý, no, to moc není vidět teda, no, ale dobrý. Pak to samozřejmě převakuje všechno. Jo. Takže za mě dobrý, nechci nikomu dělat reklamu, ale dala jsem ji s 3M-kem a to 3M-ko nebylo takhle jakoby tvarovatelný a jako fakt super, jo. Hlavně pořádně třeba tady ještě vzduch, jo. Třeba to trochu zmáčknout, aby to fakt těsnilo, aby se mezi ty plechy nedostala voda, se to zalakuje. Myslím, že super. A teď pro štětku a pro kyblik a jdem dál. Takže máme tu dva výmazy na štětku. Ajrácký a cérkovej. Nechci to cérko furt nějak podporovat, ale to cérko je takový hutnější a hlavně neseschne. Jo? Je to vidět třeba i na barvě, když se s tím pracuje. To cérko je takový prostíratelný. Jo, ale zkusíme teda, použijeme tady ten ajrácký. Tady to tolik není vidět, tady to není potřeba, tady jde hlavně o to, aby to bylo zatřený, že jo. Jedem. Jo, hele, vidíte, ono je takový hrozně matlavý, krásně, ale jo, on pak fakt hodně seschne, jo, takže když třeba pak se vymazává kufr při výměně podlahy, podlaha a tak, tak on sice takový vypadá dobře, vy tam naznačíte nějaký tvary, musíte dělat spirály, síčka, kraviny, jo, ale ten CR-kovej prostě za mě lepší. A je vidět, že on je i takový průhledný místa má hodně. No, takže zkusíme CR-ko. Jo, už jako cítím, že je takový výkonnější. No jo, ale kam ho dám? Ho dáme třeba tady, že jo. Dobře, jo, barva. Ta barva je hodně. Jo. Je takový hustější. No a tak to dopadlo. Takže máme vymázlý tohle, samozřejmě všechno ze zadu vymazat. Nalakovací výmaz, útěsný. A je to. Můžeme do boxu a jít lakovat.